pomoci hruškám jsme točili více reportáží. Dnes jsme ale přijeli do Hrušek společně s Martinem Dejdarem, abychom předali dárky, které jim přivezl se svým týmem. My jsme sem přijeli téměř po roce s Jirkou Lábusem a přijeli jsme se jednak podívat, jak to tady poskočilo a taky se podívat na to, čemu jsme mohli být nápomocní i s naším týmem HC Olymp Praha, s kterým jsme tady vlastně v září odehráli v Břeclavi exhibici. No a jsme nadšení, že děti už jsou prostě ve školce. Navíc jsme přivezli dárky, hračky, koloběžky a to všechno vlastně od členů našeho týmu, kteří se taky podíleli na té sbírce. A jsme moc rádi, že se podařilo všem tady dohromady nazbírat tolik peněz, aby skutečně ty děti dneska v té školce mohly být. Taky jsme přivezli ještě od našich partnerů nějaké dezinfekce skoro na rok, takže se nemusí o to starat, osvěžovači vzduchu, odšťavňovač na ovoce, na šťávy, a takže jsme to konečně, jsme měli šanci to dětem předat osobně. Bylo těžké sehnat pro ty děti ty dárky? Nebylo to vůbec těžké. My naštěstí v týmu máme spoustu dobrých lidí, kteří pracují pro různé firmy a které třeba se tím i zabývají. A okamžitě jsme měli prostě hromady věcí. Myslím, že sami ty děti ani to nezvládnou za do konce prázdnin všechno využít, co jsme jim jako přivezli, různé hry, skládačky, puzzle a tohle. Samozřejmě jsou to i věci, které pomáhají jakýmu jejich motorickému třeba i rozvoji, takže to vůbec nebyl žádný problém. Jaká byla spolupráce vlastně s Dejdarem? Absolutně skvělá. My jsme vlastně Martina Dejdara pozvali na jeden z těch festivalů, co jsme dělali v rámci toho benefičního promítání v létě. Přijel hned, byl velmi ochotný, dokonce vymyslel ten hokejový turnaj, který se potom zrealizoval v září, a sám vlastně vymýšlel další a další aktivity, dohazoval nám další a další sponzory, takže i díky němu se nám podařilo vybrat taková částka a bude krásná zahrada školky, takže se všichni moc těšíme. Natěšené byly hlavně děti, které se pustili stejně jako herci do rozbalování dárečků. A tak se v hrušecké školce rozléhal radostný křik dětí. Ale doba nedávná nebyla tolik radostná. Neměli jsme ani skřínky, neměli jsme ani stolečky, nebyly papíry, nebyly knížky, protože všechno vlastně buď bylo znehodnoceno nebo zničeno, takže vlastně byli jsme vděční za, jak se říká, každou pomoc, která přišla. Nedá mi to se nezeptat. Jak vnímají vlastně teďka ty děti po roce to tornádo, vlastně co všechno proběhlo? Dneska jsem šla s dětma na vycházku, šli jsme až k myslivně a měli jsme tam takový malý rozhovůrek s dětma, s tím, že co všechno se tady krásně změnilo, že co všechno je tady nového. Jestli se jim to tak líbí, nebo jestli to tak bylo to staré, lepší. No je to teď pěknější. Takže jo, děti už jsou na tom pozitivnější, někteří samozřejmě už o tom i mluví, takže nemají nějaké větší stresy a zábrany. Takže už opravdu po roku je to takové volnější a příjemnější. Dostali jsme od hodně lidí. Jednotlivci posílali peníze, třeba 3000 korun, jo. Takže jsme jim ukazovali, co jsme koupili. Bylo to takové velikánské boom a my jsme rádi a šťastní, že můžeme těm dětem fakt zpříjemnit ten pobyt v té celodenní mateřské školce. A tím pádem je to i jim poděkování, protože takovou vlnu jsme vlastně nečekali. A můžu říct, že nic jiného se nedá říct, než děkujeme. Poslední otázka, je důležité pomáhat? Já si myslím, že to je nesmírně důležité. Člověk, který není ochoten pomoci, má strašně smutný život. Nechci říct, že se mu to nějakým způsobem vrátí, ale já myslím, že těm, co pomáhají, těm se to velmi vrací. Nejen v tom dobrým pocitu, když to potom vidíte, že jste něčemu skutečně pomohli, ale vůbec v celkový jejich, jak se dneska říká, vyzařováním nějaké karmě a v tom jejich životě, že se vám to určitě nějakým způsobem vrátí, a lidé, kteří pomáhají nezištně, okamžitě a rádi, tak myslím si, že jsou kvalitnější lidé.